trefit ten zombíku. Prdel. Tak chvilku umřu takhle, tyhle. Zombíci se nedej trefit, tyhle. A kde jsi teďko? Jsi ty, ne, ty vole? Je to? Policie teďka v Kamšově? Tou pálkou v ruce. Jo, tak to je, tady běhá borec. Hele, já jsem to našel. Já jsem zase našel stán, vole. To pěci věci. Na srdci. Já měl si svědčení. Rozumím, co já tady ukradnu. Ten acok by se mi mohl hodit, ta M-ka by se mi mohla hodit. Ne, M-ku tady nemám, ne? Tady nějaký půdec na mě zautočil, vole, tam mají tady komunici. Kompletně vybaven. Já teda běžím směr Kamišovo. Jo. Tady kopice věcí, jo. Kdyby si našel devítkový náboje, tak je vem. Vezmu náboje. Protože bych pro tebe měl zbraň. Já mám zbraň, já mám Fenixo, Magnuma a trumpetu. Jo, ale náboje nemáš. Nemám, teď. Tam co tady má za náboje, bych mu tady mohl ukrát. Ty to tady kopit, co teď? A ty jsi teda u Kamišova, tam je stán, jo? Jo, jsou tu dva. Jeden jsem už vybral, tak jsem se byl podívat. To bylo. Je tu další. Tam pomalinko jistě. Našel dva sudy, tady jsem našel dva stany, to je fakt jako zajímavý. Do toho Fenixa tvé zásobní. Člověče, koukám na ten stream, ty vole, a furt mi to nějak laguje, ty vole, je to jak jiný. Mě to prostě neškubalo, nevím, proč mi to škuba jako hovado. Potřeboval tvé... Tady nejsou ani drobnictví zbraní to. Do zvedečka je tu. Do CZ61. Do AKčka je tu. AKčka 101. Trvá, ale do toho není to. Jsem tu brokovnici kratu. Do ruky tu brokovnice, vezmu si náboje do kárny. Co to dělám? Tak, to
třeba ještě jeden stan. Jsem v Kamišově. Tady ta policajtka, no. Je to Kamišov. Ne? Jo, já už budu u tý policajtky. Ty policajtky, jo? Jo, až tam budu. Jo, až tam budeš, tak mi řekni. No. Lehni do ruku. To jsem další brokovnici. No, tady je stan hned vedle policajtky, jo. A dáme no. Běží borec, to jsi ty. Ne, to nejsem jak. Honího zombi. Já jsem v baráku teď. Kde je? Před policajtkou přímo v tom. V baráku nějakým je? No v tý, tam je taková malá ta, přímo před policajtkou je tam taková malá ta, vole. Jak ti to říct, vole, nějaký ty garáži nebo co to je. Přímo před policajtkou. Tam seš ty teďko, vedle toho. A míříš. Jo. Ty jsi střílel, jo? Jo, střílel jsem do týpka, ale nic mu to neudělalo, vole. Mě se možná odlognul, vole. Ne, obhazoval jsi to. To střílíš ty, ty hovado? Ne, to nejsem já. No tam je ještě nějaký fulgír vedle. Já si tě no ptám. To fulgíra potom jsem valil, hele. No, ale tak to řeknu. Já nevěděl, po kom se střílel, ty vole. Já myslel, že je vevnitř. Tak teď jsme zalamili jako hovado zase od té ty vole. Já myslím, že je to tenhle ten týpek, jak jsi říkal, že tam nějaký je týpek. Ne, já jsem říkal, že naproti té policajce hned je týpek. No? V tom baráčku, nebo u toho baráčku. No a to byl no. On, to byl ten fulgír, vole. No jo, ale to já nevěděl, já ho neviděl, vole, jak vypadá, viděl jenom, jak tam proběh někdo. Já jsem ho hned nakouřil. Dvakrát z brokovnice a nic mu to neudělalo. Ty vole, já si to je picnu. Ale já umřu. Já bych to věděl, tak do něj začnu aspoň střílet, vole, ale já myslím, že to seš ty vole. On tě sundal? No ne, asi. Já za chvilku padnu taky. Ale dostal dvakrát do hlavy brokovnicí, tak mi řekni jako co to je. Tak to asi netrefil, vole, bo já nevím. Trefil, když jsem tady si zadřep a... Pankáčnu. Tak to byly asi jeho stany, vole. Ten si je tam asi podle mě hlídá, kamarády. Ale já jsem tady běhl jakou dobu a nic? Tak on tam třeba honil někoho jinýho, že jo? Třeba byl někde v tom Kamišově, nebo si tam mohl lognout, vole. Hovno. Ale říkám ti, já jsem pomalinku šel, vylezl jsem spoza tý zdi. Namířil jsem si v klidu na jeho hlavu, protože on se obvazoval, nebo jedl, nebo co dělal. A vypálil jsem jednu. A normálně se obvazoval dál, tak jsem vypálil druhou a normálně týpek se zvednul, otočil se a začal na mě mířit. Jako by se jako melilo. Velmi podivné. To mi neříkej, že prostě dokáže přežít dvě rány z brokovnice takhle. Já právě tak. Myslel, že si ho zabil, víš si, jak jsem tam šel jako s tím, že prostě budeme mít trůd, vole. A no, já jsem myslel taky, že je po něm, víš co, když jsem mu dal dvě, ale on normálně se zvednul a začal na mě mířit, jako kdybych ho vůbec netrefil. To mě vyndalo, právě proto jsem hned začal utíkat, že jo, pryč. Ten druhý týpek, jak mě běžel, jestli si to ty, nebo je to ten, co si říkal, že šel dovnitř. Pavnu zase, tady, kousek. Tady jsou ty sudy vlastně. Serné to. Tak jsem mohl podívat těch sudy, tak. Tady pak je ten bodec, co tady běžel teď přede mnou. Tady těch sudů tady. Dát zase nějakou zbraní a zkusit ho rozkropit tam. Pravdě, poprvý asi v této hře na apu a nevím kde jsem, pán. Neskutečně. Jsou úplně ve prdě. Kousek od Kamišova, no. Před Kamišovem, jakoby směr Berzína, no. Jsou nějaký nebo jiný, ale tamhle je moře. Důležitě se. Tady jsou sudy, kámo. Ale. A v těch sudech je taky jsou věci.
vole, tady je nějaký hrad rozbouřený, kdy to se, ty pičo? Říkejte mi, že jsem na tom ostrově, vole. Jo, mě to tam taky spadlo, vole. To vypadá, že jsem na skali s tím, ale reálně. A to jsem tady potkal borce, jo, platím hned na zádech. Borce, jo. Ale nevím, kam jít, člověk, asi nevím, kam jít, kam možná měl zbraň na zádech, tak možná říct. Že mi už nepřijde to trápení, jo. Běhat tady potom, vole. No, prosím. Tak, mám tady skoupu. Já už mám makarova a trompetu na zádech. Protože ono je to úplně jedno, jako ono když poběžím, vole, už to tak řeknu. A budu plavat, vole, tak si myslím, že jako asi stejně nečím, vole. Vole, zombíci, pičo. Já si pozím. Tak pojď. Nežvíj, vole, nebo si jdou další. Lehni a drž. Tady ještě věděl o jednom sudu. A kde je ten druhý sud? Zdíka jsem umlátil jednoho. Je tady další. Já je proběhnu takhle mezi, snad si mě nevšimnou. Jdu mu to nahoru. A furt mi to tak nějak divně laguje, nevím proč, jo. Je to taky laguje, ho. Ale nemyslím jako hru, myslím teďko hra dobrý, ale stream, víš. Nevím proč, jo. Vždycky mi běžel dobře a najednou mi bude lagovat, jo. Mě normálně padají i FPSka, ho. Ale jako to ve krutě. Mám 60 a najednou mám 15, jo. No, protože oni to nemají furt ještě odladěný, ne. To je jako zlatá arma, vole. Ta fakt jako... Chlape jak málo. Hele, baráček. Srub, tam by mohla být nějaká zbraň. Ale že armu mají takhle odladěnou a tohle tebe na to stylu, veď? No, protože popravdě u army udělali komunitu, že jo, prostě těch hráčů. Ty si tam vytvářej mapy, když si tak řeknu blbě, vole. Klidu, jo. Máš přímo, prostě ten program si můžeš stáhnout tak přímo zadarmo. Vytvoříš si svoji mapu, dáš tam co chceš, že jo, tady to, tamhle to. A... Jo, takže to udělali pro lidi prostě, no. Jako fakt prostě ty lidi se tomu věnujou a hold je to vidět, no. Že prostě pak je to odladěný. Tím opravdu vyhraju. Ty vole, na hradě kiosek, vole. Ukáž, tam máš. Ukáž, co máš kiosku, vole. Nejsem. Yes. Já jsem nic. Tady vybral. Pak nic, jo, jsem si to potřeboval. Jako je to prostě fakt, hele, tady je nějaký mrtvý borec. Někdo ho pícnul asi. Nebo co? No, tak ti to zabavím takhle, ty kůčata. Repeatra má. To vybral. Brokovnici ho kura bytou. Asi už na podkazení, nebo já nevím. A nebo tu někdo je? Ale vím, že tady někdo střílí a nevím, kde je. Chtěl bych ho potkat a promluvit si s ním. Tak už mám zbraně, hele, tam někdo je. To je zemí. To. No, to je skutečně, no, nevidíme. To jsem vám káčnu. Jak to? No, protože jsem šel po něm. No. A šel po mě zombík. A otočil jsem se na zombíka, že ho umlátím, ne? No. No a týpek jenom vykouknul a poslal mě.
A věděl jsem o Týpkovi, on o mě nevěděl, kdyby mě ten zombík prostě teď neprovařil, takhle. Ale tvé, já jsem byl od toho zombíka 20 metrů, jo. Ty jsi měl dřív všimnout toho Týpka než mě, jo. Ale už mě obvazil. No, restart, hele. Restart, hele. Ale tady jsou hodně krátký restarty, kamaráde. Hele, a normálně týpci mi oživili a já v ruce pistol, jo. Mířím a nic, ani jeden z nich neměl zbraň v ruce. Kdyby nebyl ten restart, tak bych to normálně rašnul. Bych šel do nich, vole. Ten jeden byl full gear, kompletně, s M-kou na zádech, hele. Tak vole, net mám vole prakticky, vole, když to řeknu, vole, nejrychlejší z vás, vole. Nevím, já si jdu pro to pití, hned jsem tu. Jo. No už to vypadá, že zase běží, vole, tak nevím. Jdu zpět. Krásně bugnutý, jako hrdánek. Tak jsem tu. Teď jsem si kvalitně tyho prdnul, hele, kámo. A to nech po sebe, vole. Já proč mě bolí tak břicho, tyjo. Jako kdyby ne. Něco, tak on to udělal právě, jo. Kdybyste se ptali jako ostatní, co to je prd, jo. Co to je prd, tak to je zase prostě prakticky skoro zesral. Jo, ne, ale znáte to, když smrdí jak dobíte. A nevíte, proč vás bolí břicho a nemůžete nic, prdnout si nic a potom si najednou prdnete a ta úleva prostě. Úplně a cítíte se jak nový člověk. No. To se spavnul. Ty nikde. Já budu muset plavat, člověče, já jsem jo, pak... Jo, oni jsou tady sedí v autě, hele, tupci. No to ty rozstřílej. Ne. Jo, dej je. Čau. Nestřílej. Hej, nestřílej. Nestřílej. Já se z něj půjdu z toho kuka uši. To je neskutečný. Nerozumím ti ani piču. Nemluv na mě španělsky. Dej mi paká. Debil. Jsem mrtvej. Oni mi nejdřív pomůžou a potom mi zastřelí, vole. A to jsem zahodil tu zbraň, jo. Vidíš, co děláš. No. Chtěl být hodnej, tak oni když mi pomohli, víš co, zachránili mě, tak jsem mě nechtěl rozstřílet v tom autě. Mohl jsem, viď. To panáček si tady dělal totiž luk, ty vole, koukám, huchu. Jo? To přerušil, jo? No. Pojď, vyrobíme si luky a budeme tady Robin Hoodové, hele. Kde jsem? Já jsem na půl, no, já jsem kousek od světla. Tak to jo, no. Hele, a to byly ty týpci normálně přijel s tím autem, jak jsem ho měl já předtím. To oni mě jsem dali určitě předtím. Bouji, brejle.
Kde jsi ty? Ten kamišov? Ne, já jsem na tom skalistým, vole. Jo, pořád se tam plácáš? Jo. Tam je taky živo, koukám, co? No, je no. Jera. Pojď mi, pojď na záda pěkně. Jo, tady ta vlastně nejde vzít na záda, to musím vzít do batohu. Teď mi to vysvětlí, teď mi zase neběží normálně stream, ty vole. To vyladil tak, že ti to neběží. Tak když oni pustí, nevyzkoušení aktualizace, nebo já nevím, nebo... Jo, vy, jak jste se včera odlogli, jo? No. Tak já tam zabil ještě dva týpky potom. Takže jsem nafůlený taky docela tam. A ten týpek, tyhle, ten jeden, tam byl na... Já jsem se ho nevšiml, on mi proběh. Běh mi na nemocnici nahoru a mířil na mě, ne? No. Tam se schoval jakoby za roh. No a on tam pořád před... Tepoval jsem tam a když jakoby zalez za roh, že na mě nemohl vidět, tak jsem se jenom povylez v robe. Počkal jsem se na něj. Dělal krok a dostal jí. Tak teď plavu, ránu, teď plavu ze skalistýho, vole. Yeah. No jako fakt prostě teďko jsem zapouzdíván a nevidím, kdyby mi to prostě na YouTube běželo. Nebo ne. Tady ten server je dobrý. Už to běží. A tenhle server je docela dobrý, viď? No, tady to lítá jedna base, tady dostaneš ani nevím odkud. No ale hlavně je tady hromada věcí, jo? Tady nemusíš běhat 2 hodiny na to, aby se našel zbraň. Je, já tady plavu do skály, ty pičo. Jo, on tu skálu nevyleze. Ježišmarja, ty jsi matlák, ty kukušata. Takže já to prostě musím takhle odplavat. Tyhle, to než tam doplavu, tak budu mrtvej. Plazení. To je ta moucha, tyhle. Jediná moucha v celém bytě, tyhle. Musí lítat tady, vole. Vítím ruchom, si jednou povedech vítím tě a rozmáčknu tě. Jestli tam teďko někdo bude, či nesí, tak to báně mě umlátí v té vodě, co ti říkám. Sice mám jako... Přejeli. Co? Oni mi přejeli ty 2 týpci. A kam jedou? Jedou směr elektro. Aha, škoda, sakra. Škoda, protože bych je hned fakt rozstřílel. Jo. No, to... Máš dobrý. Perfektní to je, tady bude kopice lidí. Jo, tam je. Tam je. Tady jdu zbrání nebo než najdu cokoliv, to, tak budu mrtvý. To je připadá. To on jí nezabil.
Ty král, ty píčo, co to je? Co je, už tě sundali? Ne, tady je palba jak kráva, tyjo, to je... Tady střílí snad, tyve, já nevím z čeho, ho. To někdo pálí určitě po těch týpkách, jestli jeli do elektra, tak u nich pálí teďko. No jo, ale jsem ještě nemohli dojet. Co ty cáš, když jsi byl u Kamišova? Ono to nejede moc rychle, mě to trvalo jakou dobu, no, jsem byl. To nejede moc rychle, ale... Co tam si za chvilku z Kamišova prakticky. Pálili po někom jiný. No a já zase nemůžu chodit za sebou, klo. Jde. Nemůžu chodit, vole. Jde otáčí postava, jo. Tak co je? Ta půlce pole jako trubková největší. To jsem ta jedničku, ale to už bych to vyhodit obo vás. To jsem... To není nábor. Tam jednoduše, já tam prostě naběhnu a jdu se podívat, co tam je za hmypáky. Tak ty nejsi. Mám nůž v ruce. To tady vyřeším. Je tady vyřeším to, že... Plesk, až mi líp tam, ne? Běžím zpět Kamíši, opak akorát, že mám starbí. Běžím směr smrti. Běžím si šikla nějaká jabníka, víš co? Papání. A další píčku. Kivě, jo. Kivě je zdravý, o tom žádná, ale já bych radši nějakou zbraň, nebo to. Střelba. Tady valí to velké. To je kamarádský, ne? Jo. Padni. To je krvácí, to jsem mi ani jeden do dotkla.
Hele, nedodělaný mňosalina jsem našel, akorát že nebo místo. Tak se jdem podívat elektru do těch stanů. To je jasná smrt. O, zase hran. Hrát klidově. To je tady hrát. 17. Prošel jako nic. A teď střelba nějaká. Já už jsem dávno pryč, to už. Ten toho Kabišova je úplně plnej, ty vole. Jo? Ten je úplně narvaný, hochu. Musel AKčka, ty vole, AK 74, vole. Tak musel zabít další lidi. Tam byl já, tak tam žádný zbraně nebyly. Jo, dvě vlastně, ta brokovnice a ten... ...nadává ta trumpeta. Jsi blbej zombiku, lehni, triple, lehni. Jako, že si to dá na takhle blbý místo, vole. Kde to je prostě vidět? Krávo, taková střelba. Tím týpka, někdo ho zabil. Tady tam okolo něj zombíci. Pojď si ho vybrat. Mou zbraň, pojď si ho vybrat, pojď. Káčku dá.
Divný, že byl zabil, nešel ho vybrat. Tak divný. I budou tady ty dva, vole. Cože? Budou ty dva, co tě přejeli. Tak jim, že jo. Zabíjeli, když jsem můžu vypít. Jen pro zábavu. No to je jasný, ne? Ti to nedošlo. Já zabíjím jim kvůli tomu, abych přežil, a ne pro zábavu. No, tak oni jsou vůbec co. Vypadá jako když jsou policajce teda. Víte zombíků. Dá někoho chodit, ty vole, nevím kde.
to už budu v elektru. No? Já už budu v elektru. Jo, jo. Budu spíš nad elektrem. Jsem v lese. Já jdu zkusit vybrat toho týka, teda. Zabiju nebo ne? Kdy ho zabili toho týpka? Na náměstí, jak je stan. Já už jsem ho vybral. Má AK-74. S tlumičem. Dal. Na nábojů. Dalo něco pohrát. Máš nějakou zbraň? Jo, já mám zbraň, neboj se. Ne, jednu. Tak divný, že ho nešli vybrat, toho týpka. No, spíš někde kempěj, vole, chlapci. Taky myslím. Ale to by po mě taky stříleli, víš co? Třeba ne, to by viděli, že jdeš jako fresh, jo. Já měl na sobě holstra klobouk, akorát nic víc. No, on říkám. Viděli, že jdeš jako fresh, tak víš co, tak prostě, ale tak toho necháme, asi si veme nějaký věc, víš co. No jo, a tady to, co koho zabili, tak to byl taky frešák, hele. Měl jenom tu AKM-ku. Ne, no, ale už měl zbraní, už je to ohrožení, rozumíš? Tak přece nenechaj vzít dalšího frešáka zbraní, víš co. Já bych to neudělal. Já bych došel taky ten, mě tam taky ten jeden borec normálně nechal jít a to jsem měl, vole, na zádech brokovnici a tady to. Bych chtěl, kdyby si měl skoupu, tyjo, abys to tady sledoval. Já mám, ale ne moc dobrou. Jo, ale vidíš něco s tím teda. Já mám AKM-ko. Dobře ty, tak nechceš koukat sem dolů a říkat mi, když tak pohyb nějakej? Já tam koukám, ale moc dobře tam nevidím, víš co, ono to je takový... Jenom přece ta skoupa není úplně to pravý ořechu. Jakou máš? Kaštana, klasickou, ne? Klasickou, ne. Máš tu... Klasickýho kaštana. Ne, PSO, jedna skoup. To je docela dobré. Lepší než ten kaštan, ty, podle mě. No, to jo. Ale teď bych dal i za toho kaštana, bych dal cokoliv. Jako nikdy podle mě oni jezdí, hele, černo, elektro a takhle jezdí autem a střílí to tady, co ty lidi. Je to možný, ale jako fakt nikoho nikde nevidím teď momentálně.
Tam tady byla palba jak svině, když jsem se sem spavnul. To vypadalo minimálně 6 lidí, že tady pálí to. Zombíci taky v klidu. Je zakempený a čekají no, na příležitost. Říkám, jak jsem byl tam vedle hospody v tom baráku, tak jsem slyšel normálně někoho chodit. Vi. Hele, když tak mám bílý tričko, špinavý, kalhoty a filtovku, teda čepice, jo. Jo jo, klobouk, takový ten maskáčovaný. Část jakoby od černa, no, já si od Kamišova jako toho moc nevidím. Teda musím vyběhnout a najít nějaký pití. A podobně, vole, já budu muset najít aspoň auto. Nějaký. Slyším auto a zombíci se rozutekli. Kamišlo, jako by to vypadalo, že chtěl. Tam zrovna nevidím. To budou možná oni. Tak je myslím. Ale já musím najít aspoň nějaký jabka, vole, jinak cítnu. Pirsty, hungry, TV. No, to vypovídej, vole. Nejlepší, že už mi to píše. Extremely hungry, violently, starving, vole. Úplně všechno, vole. Hledej v lese jabka, víš co? No, horší to je. Tady ve městě to je od někak dostat. To se nechce vybíhat. Branko.
Za policajtkou je stán, hele. Stavený, kámo. Jakube? Jo, já slyším. Jasně, jste se tu za ním píči. Jih! Ty kurnál se. Takže bych se podíval do toho stanu. Zkusit to můžeš, vole. To je to asi poslední věc, co dneska udělám. Já ho budu chvíli kempit, ten stán. Dokud přijdou týpci zkontrolovat. Chlaba. Jo. Už brokovnice. Bližnej směr, jak je hasička. Jo. Která hasička? Zadní nebo boční? Od černa. Tady hasička už není, nebo jo? Měla by být, jestli se nepletu furt. Jo, jo, běží týpek na hlavní silnici. Ne na hlavní, ale za policajtku tam dozadu, jako by ta silnice. Červený triko měl na sobě.
Nevidím ho, ztratil jsem ho. Na tom ty. Hledám pořád jabloni na koule nebo něco prostě, abych se nažral. Protože jinak za chvíli chcípnu, vole. Je zrovna vůbec nic nemůžu najít, ty vole, to se snad dělají prdě. No, Starwing, srty, červený, výborně. Tak to za chvilku utechnu tady někde, píče. Zombie. Jsou tady vzádu těch stanů, kdo na elektrém, vole. Pek zaběhnul do policajtky. Takže tady taky někdo bude kempit, jasně. Zombie jde po mně, vole. Proč? Jdu tam po něm zombici před policajtkou. Palit nebudu. Tady. Střílí. Já myslím, že za to je to. Asi to vemu směrem zpátky. Cože? Je to vemu směrem zpátky k elektru. Tam někdy schodím věci, vole. Normálně tam naběhnu a nechám se zabít, protože už začínám vidět čidě, vole. Je to špatný. Podle tohle jde daleko, ne? Kladba. Další střelba. Jako zrovna tady mám fakt dobrý věci, vole, brokárnu, pumpovačku, vnitři prdele nábojů, vole, AKM-ko, ty vole, s nábojem a víc co dva zásobníky, ty vole, tou skoupou, vole, všechno. Zrovna, páči. To jako... Nechtěl bych to jako jen tak někomu nechat. Znáš to. Tam vidět pěkně všedě, vole. Ale vidím týpka, běží a je kulený k tomu stanu. Thank you.
Kdo zastřelil vevnitř? Bych další týpek a zastřelil. Jedna na doražení, ano. To byl jeden z těch týpů, co mě srazili autem, hele. A další týpek sem běží. A to je zomba. Tam teď mohl naběhnout, když ho vyhazuju a předávám mu věci, viď? To jo. No, on může ti tak pryč. Divný teda. Pozice. Tady je blbě vidět přes ten strom, to je na ten vchod. To je prostě najednou nikdy ani na jabloně, to si neviděl. A už jsem schodil věci, no. Tady běhám jako nahej, víš co? Jenom kvůli tomu, abych si hnal třeba to jídlo, vole. Když to našel, tak se nažeru, uvidím, jestli to přežiju, víš co, a půjdu zpátky pro věci. Ale myslím, že to jako už nepřežiju. Kamaráde. Mám krásnější bílý obrázek. Ale že bych zabil dolů do toho elektra vyprovokoval, je to ty na to. Ale nevím, jestli tam doběhnu vůbec, tak. Asi tak. Musím aspoň dvě, tři jablíčka. Je už dehydratation mi to píše, ty vole. Ne, není to jabloň, není to jabloň. Ty jsem jabloň. A už jsem mrtvej. Jsem fangajznu. Jo? Jo. To rychlý. Jsem fangajznu. A čekám, jestli si třeba jako nezvednu, víš co, jako silně o tom pochybuji. Už jsem to měl má metr vody a bloně, huchu. Tak nic. Máme respawn. Máme respawn, ale co to? To je skurvený zombie, skurvený zombice, do píče! Kousek od elektra, to vypadá. Bude? Jo, ale dáme Kamišovo a už za mnou běží nějaký Borec. Já to mám v tom elektru. Má taštičku na zádech.
si na stejném místě, Ontíku. Jo. Ty. Já teď běžím do elektrán. A hned si běžím pro věci. Tady snažím přijít. Pobral jsem si nějaký věci. To stanu, ten stan je narvaný, jo. Kámo. To je jasný, jo, to oni budou hlídat. No a už jsem si něco pobral. Pobral jsem si dva zásobníky. Plákačka. Dobrý kempej, vždycky si tam zaběhnu pro něco. Tady typka, hned za rohem. M-kou, hele, jsem přišel na mě. Jo, vidíš to. Ne po něm. Si dávaj bacha na toho druhýho. Tak přebít. Tady to byl frešák, hele. To oni dělají, oni sundají věci, vole, jdou jako frešáci, aby si pro ty věci pak zase mohl přiběhnout, že jo? Že ty jako myslíš, že to byl opravdu fršák, jo? Tomu nevěř, huchu. Byl, má fršový kalhoty všechno. No to jo, to tam mohl někde sebrat, že jo. Ty mi dávaj ty zombíci, le. Já musím pryč, ty ve tady jich je. Tu M-ku vrátím za chvíli. To je taková kopice zombíků, ho, za mnou. Kámo, já jsem mrtvý.
Tak nemůžu zbavit. Poslední jablíčko a běžím si pro věci, jo? Nemo. Perfektní, zlomený kotník, vole, hladový jak debil jsem. Já už si běžím pro věci. Pemku jsem tam nechal, bo. Nesmrtelný zombík, kámo. To se stává. A fakt pojdu, vole. Konečně ho padnu, vole. Dochází náboje. Já musím být páté. Dá dohromady. Jsem zase krásný chudí. Co? No jo. Jsem zase fisa. Tak největší odtaž. Jo. No hele, já si tady odlovnu, za chvíli přijde žena.